Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Čeští politici berou vážně hrozbu sucha. V následujícím desetiletí se rozhodli investovat do opatření proti němu až 50 miliard korun. Ministerstva podporují a budou podporovat například rekonstrukci, obnovu, odbahnění nebo stavbu stovek rybníků nebo malých vodních nádrží. Na tyto kroky poputují stovky milionů korun ročně. Žadatelé o dotaci budou moci od státu na obnovu rybníků dostat až 80% částky. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Teď jsem si zavzpomínala na zpravodajská léta. Nicméně pro vás, milí posluchači, z toho vyplývá informace, že podobných zpráv slýcháme v posledním roce více a více. Zdá se, že politici si opravdu uvědomili, že s přírodou se děje něco, řekněme, důležitého. Ale stejně často, nebo možná ještě častěji, slýcháme žehrání, že by toho měl stát dělat víc, protože situace je vážná a bude hůř. Ano, je nepochybné, že stát určitě měl dělat více už dávno, ale stejně tak je nepochybné, že více nebo alespoň něco mohl dělat každý z nás. Vybudovat systém tůní, luk a lesů na samotě u Sedlčan se rozhodl Lubor Křížek a stačilo mu k tomu jen pozorovat krajinu během dešťů, myslet, vzít do ruky rýč, pozvat bagristu a dát se do práce. Dnes má okolo původní hájovny na samotě u Kosovy hory 11 tůní, louky pro hmyz a jedlý les. Když nedávno nafotil svoji zahradu a snímky dal na sociální sítě, strhl vlnu nadšení. Tento jeden muž, který se živí ošetřováním stromů, totiž ukázal, že bránit se suchu lze a že to může zvládnout každý. Bez dotací, bez pomoci, ale také bez direktiv. A arborista a amatérský ornitolog Lubor Křížek je se mnou ve studiu. Lubore, buďte vítán, dobrý den. Dobrý den vám i všem posluchačům. Lubore, vy teď slavíte v podstatě nebývalý zájem o svoji práci. Je to pro vás velké překvapení, protože umím si představit, že ještě před 2 měsíci o vás mnoho lidí nevědělo. No, ono to tak úplně není, protože to, co jsem zveřejnil na sociální síti, tak to už je několik let. Čili to bylo v roce 2016 a od té doby právě se zvedla taková ta vlna zájmu všech lidí, kteří mě na sociální síti měli tu možnost najít a žádat o radu, čili to už trvá vlastně nějaké 3 roky. Vaše fotografie rozkvetlé zahrady s tůněmi a množstvím živočichů sdílelo za ta léta, co jste je vyvěsil na Facebooku, na 9 000 lidí. Další stovky se na vás obracely s prosbami o radu, jak něco takového udělat i u sebe doma. Ještě to nadšení trvá, anebo zájem opadl? Jak to vypadá teď? Trvá to pořád, dokonce teď už to původní album, 3 roky staré, má přes 11 000, tuším. A vlastně v průběhu těch let, kdy se na to nabalovaly i další média a vyšla řada článků s tímto konkrétním projektem, nebo ani ne projektem, ale spíš územím, který jsem přetvořil, tak ten zájem, dá se říct, neustále roste a roste. A spíš ten zájem se zvyšuje, než by to stagnovalo nebo klesalo. Evidentně je ty vody opravdu zapotřebí. Vy říkáte, ten zájem stále spíše roste a roste. Obracejí se na vás lidé s prosbami o konkrétní radu, anebo jenom, aby vám vyjádřili uznání a tak vás jako poklepali po rameni? Je to tak i tak. Hodně lidi pošlou jenom takovou zprávu, která podpoří člověka, protože za tu dobu už máte třeba chuť se na to na všechno vykašlat, což je dobrý třeba na týden, na 10 dnů se odpojit úplně od mobilu v té fázi, ale i lidi, kteří opravdu řeší konkrétní situaci, protože to sucho na ně má konkrétní dopad, třeba v jejich vesnicích, ale i ve městech, tak se na mě obrací s konkrétními radami a jezdím se dívat v podstatě na řadu míst, kam mě lidi zvou, a když mám čas, tak teda někdy jedu po republice na konkrétní místa. Teď jsem byl třeba naposledy, minulý týden jsem byl v Kostelci nad Černými lesy. Zdravím tímto paní, která se rozhodla, že se do toho taky vrhne tím způsobem, jak jsem to udělal, a upraví svůj pozemek, který má zhruba 4 hektary, proto aby tam zadržela maximální množství vody.
Lidé se na vás obracejí s prosbou o radu a když jim máte poradit opravdu fundovaně a ne je odkázat na nějaké obecné postupy, tak jak jste teď právě řekl, musíte sednout do auta nebo na vlak a jet se tam podívat. Je to tedy vaše profese? Ne, není to moje profese, ale a fyzicky to ani není možný vlastně všechno objet, proto si vybírám teda, když vidím, že opravdu se jedná o konkrétní pozemek, kde ty lidi se na 100% už rozhodli to realizovat, ale nejsou si nějakým způsobem schopni poradit sami, tak tam jedu a poradím jim a i ta rada na tom místě a kontakt přímo s tím člověkem, ten člověk zjistí i, že já jsem úplně normální člověk a že spadne z něj taková ta obava, jak to teda mám udělat, aby se něco nepokazilo. Takže mám takový způsob komunikace s lidmi, kde jsem vlastně si určil takový ty zásadní a hlavní témata, které je zajímají a z kterých třeba ty lidi mají strach, než se dopustí do té realizace. Takže jedu na to místo a většinou stačí těm lidem hodina, dvě nějaký rozpravy a potom úplně vidím, že na začátku a na konci je to něco jiného a jdou do toho s nadšením a realizují. Já jsem na úvod vynechala vlastně tu úplně nejdůležitější otázku. Co vás to, člověče, vůbec napadlo pouštět se do něčeho úplně sám? Většina z nás čeká, až nám to nařídí stát, anebo až nám řekne, co máme dělat, případně nám na to něco přidá. Vy jste nečekal, až stát vypíše nějaké, řekněme, byly kotlíkové, tak tohle by mohly být mokré dotace. Proč jste se do toho pustil vy sám? No tak jak už to tak bývá, tak většinou lidi začnou reagovat, až když má něco na ně negativní nebo přímej dopad. Čili sice to nebyl ten můj případ, ale já se snažím všechno vždycky udělat preventivně. Až by se mnou třeba můj zubař momentálně nesouhlasil. Tak ale v tomhle případě, když jsem viděl, jaký stav je v České republice s vodou, ale i ve světě, tak jsem se prostě rozhodl si zajistit sobě teda, ale i svýmu bezprostřednímu okolí a dolů po proudu dostatek vody a doufám, že časem bude i pitná, ale k tomu se asi ještě dostaneme. Takže prostě na co čekat? Proč čekat na to, až se něco stane, když člověk může přemýšlet preventivně a zajistit se dopředu? Lubore, vy bydlíte na samotě? Je to samota, jsou tam tři chalupy v podstatě a já jsem, když se to vezme z hlediska nějakého terénu, tak já jsem na tom nejvyšším bodě. Takže vody nejmíň, ale je tam v podstatě, nebo bývalo tam prameniště. Ještě když jsme byli malí třeba, tak jsme sušili seno tam na těch loukách a sušili jsme to seno v holinkách. Čili první se to seno, když se pokosilo, tak se nechalo přischnout a pak se převáželo na nějaký suchý místo a tam se dosoušelo. Ale v těch posledních právě 5-7 letech, tam, kde jsme dřív běhli v holinkách, protože tam stála voda i na té louce, která byla zmeliorovaná, tak ta voda nebyla a ta půda byla teda značně vyprahlá. Takže v té fázi před 5-7 lety jsem se začal zamýšlet nad tím, proč to tak je a začal jsem si to víc studovat ze široka. Teď jste to řekl, když bych to pasírovala skrze sebe, tak já jsem takový ten typ, který někdy, protože cítí, že ty věci nemá nastudované, že je neumí, tak se do nich raději nepustí. Jsem takový trošku profesor Matulka. Prostě dokud neznám jméno posledního brouka, tak si myslím, že na tu zkoušku nejsem připravena. Postupoval jste metodou pokus omyl a nebo jste se na to, co jste udělal, připravil? A pokud ano, jak? No já jsem asi takový taky podobný typ a myslím si, že většina lidí to v počáteční fázi jakýhokoliv nápadu nebo jakýkoliv věci, kterou se chystá udělat, tak to taky tak má. Ale určitě je dobrý, proto se asi odmala nejdřív chodí do školy, až pak se člověk vrhne do nějakého dospěláckého života. Ale takže ze začátku jsem si schraňoval informace a než jsem se do toho pustil, do té konkrétní realizace, tak taky uplynulo řada let. Ale je to o tom, když by opravdu člověk byl v nějaký nouzi, tak je schopný si to během pár měsíců nastudovat, když má ty správné materiály. A teď nevím jak, úplně jak to říct, ale s co nejmenšími škody realizovat, protože zase jsou místa, kde když se do toho člověk vrhne bez rozmyslu, tak dokáže nadělat víc škody než užitku. Čili určitě je tam řada specifik, které je dobré znát,
než se do té realizace člověk pustí. Ale určitě je pořád dobré ten cíl hlavní si udržet a jít za tím. S tím, že se vyhnu nějakým překážkám nebo problémům a ty se můžu naučit od lidí, kteří už právě realizovali. Ty se mohu naučit od lidí, ale když jste popisoval, že jste třeba si pamatoval z dětství, že tam někde na louce byla mokřina, tak znamená to, že vás třeba ty věci už naučil dědeček, tatínek, že máte třeba v sobě nějaký fortel, myslím tím takovou tu přirozenou inteligenci a přirozené porozumění přírodě a jejím cyklům. To asi nedokážu úplně posoudit, ale tím, že jsem vyrůstal na místě, kde je ten přímý kontakt s tou přírodou, tak pravděpodobně tam něco je, ale nemůžu to úplně takhle posoudit. Člověk neradicky posuzuje sám sebe, ale nějaký ten základ tam určitě byl, ale vím, že děda mě to nenaučil, ani táta mě to nenaučil, ale prostě k tomu člověk dozraje sám, jako si myslím. No. Ale určitě nějaký ty základy z dětství tam jsou a všechno člověka ovlivňuje tím, že jsem vyrůstal na takovém místě, kdy už od mala jsem se hrabal v té vodě a v tom blátě tam. Tak a stavil jsem si jezírka malý, tak asi to tomu jako přispělo, ale nemusí člověk nutně vyrůstat na takovémhle místě a může tomu porozumět a můžu být člověk z bytu a když se nad tím zamyslím a líbí se mi tohle téma, tak si to můžu nastudovat a dokonce můžu i provádět realizace na pozemcích, které klidně nejsou moje, ale jenom si najdu v katastru, komu patří to daný území, který se mi líbí a vím, že je to tam vhodný. Zkusím kontaktovat toho člověka a navrhnout mu, co by tam šlo udělat, jak by to území šlo zlepšit, protože těch míst, které jdou zlepšit, jezdím po celé republice a vidím to po cestě, když jedu 50 kilometrů někam, tak potkám 50 míst, kde by to bylo nádherný, kdyby se to změnilo po tomto vzoru. Čili nemusím být vlastně člověk z hájovny, můžu být klidně člověk z bytu, ale jde o to, jak chci žít a jak si to chci užít a jestli něčemu tady chci pomoct. Protože si myslím, že žijeme v době, kdy i člověk z bytu by bylo dobrý, aby se zapojil do nějaké podobné činnosti. Protože kde není voda, tam asi nic nemůže fungovat a existovat. Myslíte si, že si to už plně uvědomujeme, anebo že je to pořád takové téma, se kterým si laškujeme, protože sice slyšíme, o, není voda, ale když přijdeme k tomu kohoutku, tak ona teče, takže přece nebude tak zlé. No, ono, čím víc se to medializuje a je to díky tomu, že to začíná mít na hodně místech konkrétní dopad na konkrétní lidi, tak to povědomí laické veřejnosti se o tomto tématu dost zvedá a řeší se to víc a víc. A i na sobě vidím a na lidech, který mě kontaktují, že i těch realizací přibývá a přibývá. Nicméně, aby jsme nebyli, chceme být optimističtí, ale aby jsme zase si neřekli, jo, už to je v pohodě, tak to jsou jenom opravdu kapičky v moři tohleto. A těch realizací je opravdu potřeba provést statisíce, možná miliony. Vy jste se rozhodl jednoho dne, určitě, jak jste naznačil, jste v hlavě nosil dlouhou dobu otázky a pozoroval ten svůj pozemek, pozoroval krajinu, sledoval ji, když prší, sledoval, kde se voda zachytává, kudy voda odtéká. Jednoho dne jste ale musel vzít ten krumpáč a jít. A já si říkám, co bylo tím spouštěčem? Protože sucho je dlouhodobý problém. Proč jste se do toho pustil zrovna tehdy? No, to je zapeklitá otázka, najít ten bod, kdy jsem se rozhodl. Ono to asi tak není, ale jakože teď se rozhodnu a teď to udělám. Ono to k tomu prostě člověk dozraje a trvá to měsíce, spíš to trvalo roky. To jsem váhal, no. Říkal jsem si, jako jestli je to vůbec možný, ale čím víc si o tom člověk nastuduje, tak asi to odhodlání se zvyšuje, no. A ten opravdu ten rage a ten krumpáč. No, když jsem byl malý, tak jsem si prostě na té zmeliorovaný rovný strouze postavil jezírko, který jsem teda vítězoslavně každý podzim vylovil, s tím, že jsem třeba tam nandal 20-30 rybek a vylovil jsem jednu. Ale to jsem asi ještě nevěděl, že se to dostane do takovýhle fáze, jaký je to dneska. Ale s tím rejčem a s tím krumpáčem jsem v podstatě začal i před 5 lety, kdy na té rovný strouze jsem si znova udělal jezírko, tentokrát už větší. A pozoroval jsem, co se tam děje, ono se to krásně naplnilo během několika týdnů, především při jarním tání sněhu.
No a pak jsem se tak podíval po tom terénu, to už vlastně jsem předtím víc studoval. Říkal jsem si, když se to takhle rychle naplnilo, tak prostě ta voda tady odsaď, co odteče na jaře a pak to v létě je absolutně vyprahlý, tak co jí tady zadržet víc, čili jsem to zvětšil, no a pak už jsem si říkal, no tyjo, tady už by to chtělo bagr prostě. Takže zase, tak jsem začal zjišťovat informace, pak jsem narážel na to většinou, když jsem položil někomu otázku, kdo už s tím má nějakou zkušenost, tak to bylo tak, že ty lidi mi většinou dali odpověď, proč to vlastně nejde. No ale já jsem se furt pídil potom, jak to udělat, aby to šlo, protože to opravdu chci. Když něco opravdu chci, tak zatím jdu. A když jste zjistil, že potřebujete bagr, nebyl to přesně ten okamžik, kdy jste si řekl, tak možná bych si měl vyběhat nějakou tu dotaci? To nebyl. Paradoxně, tím jsem vůbec takhle nepřemýšlel. Spíš jsem si spočítal, kolik bude stát ten bagr. A pak jsem si řekl, tak tu částku si musím vydělat sám. Protože dělám ornitologii, se amatérsky zabývám odmala, jezdím po různých místech, který voda přitahuje prostě ptáky. A to jsou místa, které jsou úplně nádherný. A když člověk jezdí celý život na takovýhle místa, tak si říká, no to tak vlastně je všude. Ale pak začne vnímat člověk tu zemědělskou krajinu a tak tam to tak vůbec není, tam je to pravý opak takovýhlech míst. No a jo, tím, že jsem jezdil po takovýhlech hezkých místech, tak občas se tam objevila taková krásná cedulka, kdy na území zhruba 2 hektarů bylo proinvestováno z fondů a z grantů Evropské unie třeba 2 200 000. A když jsem si spočítal u sebe, jakou mám rozlohu toho pozemku, a pak jsem si spočítal hodinovou taxu prostě bagristy, nejlepší úplně, když seženete kamaráda, uděláte to za naftu, ale takovou možnost třeba každý nemá, ale i když si seženu toho bagristu kolem 800 nebo 1000 korun na hodinu, tak si docela lehce spočítáte, co jste schopný za minimum peněz realizovat. Vy byste potřeboval jako amatérský ornitolog nějakou straku, co by pro vás kradla. takže z těch 2 milionů, co jsem viděl na té pěkný cedulce, tak představil jsem si to území, zhruba to rozlohu, tak jsem si říkal, že ten můj kamarád by tohleto byl schopný udělat za nějakých 200 tisíc třeba. Ale samozřejmě nepočítám ten čas, který já tomu věnuju, protože ten bagrista udělá všechno, co si řeknete, co mu řeknete, ale zase neví tyhle ty informace, jak, proč, takže on vám to všechno krásně udělá, ale vy mu musíte říct, co je vaším cílem na tom daném území. No a pak jsou další specifika ještě, který je dobrý určitě vědět, a to jsou zákony, kterých se musí člověk držet. Čili je dobrý si zjistit, do jaký míry vy můžete udělat terénní úpravy bez toho, abyste potřebovali nějaké povolení, protože to je omezená vodní plocha do nějakých 300 metrů čtverečních jednoho díla a nesmíte jít do hloubky víc jak 1,5 metru, čili je dobrý se držet kolem toho metru nějakých terénních úprav. A to vám stačilo? Podařilo se to? To stačí v podstatě na takovýhle drobné terénní úpravy. To je takový základ. Určitě je dobrý si třeba ten vodní zákon nastudovat víc, protože tam jsou další věci, které se toho týkají. A když jsem na přímém vodním toku třeba, tak tam to zase spadá pod jiný úřad a tam si nemůžete v podstatě ten tok rozvrtat v uvozovkách, jak chcete, a odklonit ho někam. To je zase třeba taky vědět. A všechny tyhle ty informace je dobrý si poskládat. A rozdíl v tom mým území, kde jsem to udělal, je ten, že tam není žádný stálej přítok. Já v podstatě zadržuju vodu, která na jaře roztaje, anebo při přívalovém dešti přijde. Či jinak tam není vlastně v podstatě žádný přítok. Tam není pramen, nic takového. Pramen, je to vhodné místo na tvorbu takového systému zádržného na vodu. Ale prameny tam kdysi byly, ale tím, že to je v podstatě laicky řečeno na kopci, tak ty prameny prostě vysychaly, protože ty srážkové úhrny sice roční v průměrný jsou stále podobný nebo stejný, ale ten způsob toho spadu těch srážek se změnil. Mm-hmm. A změnila se v podstatě i ta krajina, čili změna takzvaného zasakováku, co říkáme s bráchou, deště, který prší třeba 4 dny drobně a všechno to zasákne i na nedobře obhospodařovaný ploše, tak je daleko lepší, než když přijde přívalový déšť a během hodiny vám spadne 40 mm na metr čtvereční, tak to není absolutně schopný ta půda pojmout a všechno to stejká po těch polích, ale i v lesích a po všech zpevněných površích, jak po střeše.
Lubore Křížku, já mám před očima váš systém zadržování vody v krajině, který je nejen účinný, ale také je nesmírně půvabný. Vypadá to opravdu dnes už jako taková rajská zahrada. Spousta tůněk, květin, žáb, ptáků, mlouků a tak dále. Povězte ale, protože ne všichni, kdo nás poslouchají, vaše stránky viděli, znají tento váš příběh. Popište, co jste vlastně přesně na tom svém pozemku udělal, co jste vytvořil, jak to probíhalo? No, tak na tom pozemku, kde od 2 let žiju, se nacházela louka, která byla pod úrovní terénu, která byla zmeliorovaná. Ty meliorace teda nebyly státní, ale byly to meliorace, které tam v nějakých 90. letech nadělal můj otec, aby tu louku odvodnil a byla tam narovnaná strouha. No a já jsem udělal to, že jsem v podstatě ty meliorace vykopal, tu narovnanou strouhu jsem mírně zmeandroval a ještě v té louce jsem udělal řadu tůní a takový systém malých drobných hrázek. A tím jsem v podstatě docílil toho, že na jaře při jarním tání sněhu odteče minimální množství vody, zvedla se hladina spodní vody, tím jsem docílil toho, že i ve studni se mi zvedla hladina, i když to trvalo díl, protože nasytit ten pramen, to není otázka jednoho roku, ale ty prameny se sytí roky, desetiletí, někdy dokonce i staletí, pokud se jedná o hlubinný vrty. A vám mizela takže voda ve studni? Mně mizela voda ve studni samozřejmě, jak to je momentálně aktuální na většině území České republiky. Dokonce některé obce jsou absolutně bez vody a už několikátým rokem se zaváží pitná voda cisternama a samozřejmě se prohlubují vrty a tak dále a tak dále. Takže dneska už voda ve studni stoupla? Voda ve studni se dostala téměř na stejnou hladinu, co byla před nějakými 8 lety, kdy byl ještě takový docela vodní blahobyt. Kolik těch tůněk tam vlastně máte? Když nebudu počítat úplně ty maličký, který jsem opravdu vykopal ručně, tak jich tam 11. A jeden rybník, který je teda původní, ten je úplně v nejspodnější úrovni. A na tom rybníku právě bylo dobrý ještě pozorovat to, že než jsem realizoval nad úrovní rybníka tenhle systém, tak za posledních 5-6 let rapidně klesala během letních měsíců hladina vody v rybníce, klidně i o 40 cm. A tím, že já jsem si podržel v horních partích pozemku tu vodu, tak v podstatě i během těch, i když ta situace v posledních letech se ještě zhoršovala, tak ta situace s hladinou vody v tom spodním rybníku se v podstatě zlepšila. Mm-hmm. Čili jde o to, je to pořád dokola to samé, jde o to zpomalit odtok vody z krajiny. Protože jsme hodně v podstatě střecha Evropy a nepřitéká k nám žádná velká řeka, všechno od nás odteká, takže když si tu vodu tady nepodržíme, tak ji prostě mít nebudeme. Jste už s tím svým malým vodním dílem hotov? A nebo je to nikdy nekončící proces? Na tom pozemku, kde žiju, tak v podstatě se dá říct, nebo chtělo by se říct, že to je hotové, i když nikdy to není hotové, ale z větší části určitě. Teď už si hraju s takovýma detailama, kde opravdu naháním 10 cm, přidávám tamhle a 20 cm ubírám tamhle. Ale teď jsem se dostal do fáze, kdy ovlivňuju krajinu i za hranicí toho svého pozemku, čili jsem se dostal do nějakého původně sice sporu, ale dneska si troufnu říct, že to je jednání korektní na nějaký úrovni normální se zemědělci. Takže teď se mi podařilo vyjednat s místním zemědělským družstvem zatravnění, nebo nejdřív zajetelení a potom zatravnění větší plochy okolo toho území, kde žiju. Čili tam několik hektarů se teď přemění z konvenčně obdělávaných polí, i když to bude taky konvence, ale taková ta lepší fáze, kdy tam bude aspoň nějaký travní porost trvalý, kdy to nebude po tom pozemku všechno stejkat. Jak dlouho trvalo od prvního kopnutí až po tento současný pocit, že máte v podstatě na tomto pozemku hotovo? No tak když mi byly nějak 3 roky, 4 roky, tak jsem první kopnul a teď mi je 33, čili 30 let. A teď vážně?
No, asi čtyři roky to je, no. Vy jste si nikdy neřekl o žádnou dotaci, nikdy jste nestál s čepicí v ruce na žádném úřadu. Když to tak sečtete, kolik to cca stálo tady tento váš počin? Nemyslím vaši práci, protože tu do toho asi započítávat nezvládneme. To asi ne, no, to asi ne. To bych si musel vymyslet nějakou hodinovou taxu sám pro sebe. Ale tady to vyšlo dneska do nějakých 50 tisíc korun. 50 tisíc korun? A vaše práce, ta by byla asi samozřejmě v řádech 100 tisíců. To by bylo asi v řádu 100 tisíců. Řekněte mi, na obnovu historických alejí cest, ale právě i tůní a mokřadů se vypisují dotace za miliardy. Vy jste vytvořil takovýto velmi unikátní systém tůní, rybníčků, lesů, luk. A zadržujete vodu nejenom na svém pozemku, ale v krajině. Je toto věc, kterou může udělat vlastně každý na svém pozemku, anebo i ve velkém, anebo je to jenom na určité specifické lokality? Technicky vzato se dá říct, že tohle se dá zrcadlit a ne, že jestli je nebo třeba, ne jestli je to možný nebo to není možný udělat, to není ta otázka správná. Ta správná otázka je, ne, nebo ta odpověď teda je úplně jasná, že je nutný to udělat a je možný to zrcadlit v podstatě do celé plochy. Samozřejmě musí se to uspůsobit konkrétním daným místům. Někde na kopci určitě nebudu kopat nějaký tůně nebo hrabat, anebo tam nebudu stavět drobné stavby v podobě malých rybníčků nebo nějakých, ale tam třeba jsou právě obnovit ty aleje, meze, svejly, v nižších partiích nějaký suchý poldry, ale to všechno chce svůj čas, ale technicky to možný je a řekl bych, že to je nutnost se tím začít urychleně zabývat. Promiňte, že jsem taková umanutá, že se stále držím té své otázky ohledně dotací, ale mě to mate, protože vy byste určitě na nějaký program dosáhl. Neudělal jste to proč? Protože jste hrdý nebo protože prostě děláte jenom to, na co máte? Určitě nejsem hrdý, ale spíš jsem líný. Spíš jsem byl tak jako zakouslej do toho získat si co nejvíc informací o tom, abych to udělal správně, aby se to povedlo, že získávání, že věnovat čas získávání informací tomu, jak získat nějakou dotaci, prostě se mi nechtěl. Určitě to není z nějaký hrdosti nebo z něčeho, ale tím neříkám, že do budoucna nebudu čerpat nějakou dotaci, protože bez toho by to sice jde, ale když ta možnost je, tak určitě nikoho nechci odrazovat, kdo si chce nějaký to kolečko po úřadech užít, tak ta možnost je a ty peníze na to nějaký jsou. Právě proto se ptám, že dotace se staly samozřejmou součástí hospodářství v Evropě a vlastně je dnes už ojedinělé narazit na někoho, kdo to ignoruje, kdo se obejde bez nich, nevyžaduje je, ať už protože je to jeho zásada, nebo protože se mu nechce. Ale mě by právě zajímalo, co si myslíte o té proměně ekonomiky dotacemi. Někdo dotace vítá, jiní je považují za mor a zhoubu svobodné ekonomiky. Máte na to vy nějaký názor? Určitě to není zase černobílý. Je to dvouseční, jsou lidi, kteří do toho to dokáží využít a dokáží to využít s tím, že teda priorita pro ně není z toho vymlátit co nejvíc peněz, když to řeknu úplně takhle, a je pro ně priorita, aby ten výsledek byl třeba jako u mě, co nejlepší s nejvyšší biodiverzitou a aby to mělo co nejlepší, nejefektivnější dopad, třeba na hydrologické podmínky, ale určitě se najdou lidi, kteří to zneužijí, ale to asi bych se spíš bavil o té cestě první. No. To ani neumím posoudit, jako jestli kolik lidí je, který to spíš zneužijí, nebo kolik lidí je, který to jenom využijí v dobro. Libore Křížku, jsem ráda, že jste přišel a moc vám děkuji za to, že jste nám ukázal, že když se chce, tak to zkrátka jde i bez dotací. Já moc děkuji, hlavně za tu možnost předat velice důležité informace.
Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v pátek 8. listopadu uslyšíte třetí díl rozhovoru s historikem a spisovatelem Vlastimilem Vondruškou. Budeme mluvit třeba o migraci, která existovala vždy, ale musela splňovat několik zásadních pravidel, na která se dnes úplně zapomnělo. Poslouchejte nás opět v pátek od 6:30. Lidé, kteří přicházejí, musí ctít domácího panovníka a musí respektovat jeho zákony, musí ctít domácí lid a jeho víru, což bylo vždycky důležité, a musí se umět sami uživit. A na základě těchto principů vždycky pohyb obyvatel existoval a byl v pořádku. Nicméně v tom roce 2015, nebo ono to začalo o něco dřív, tak to není vlastně pohyb obyvatel klasický demografický, to je v podstatě násilný vpád, protože přicházejí lidé, kteří sem nepřicházejí na základě žádných legitimních důvodů. Uslyšíme se opět brzy a kromě toho můžete své oblíbené hosty poslouchat na našich stránkách kdykoliv. Martina Kuciánová a Ladislav Henek se na vás vždy těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.